Ahoj, opět se volá si Dr. Zed s dalším dílem z hry Kingdom Two Crowns a DLC Northlands. A my jsme tady zase na prvním ostrově, že jo? Myslím, že jo. Já už je to pár dní, co jsem něco zase natáčel, ano. Co jsem natáčel Kingdom, že já vždycky natočím víc dílů a teďka jak je zase víc sérií, tak on to chvilku trvá, než to vyjde a pak zase, než se dostanu k dalšímu natáčení, tak to zase chvilku trvá. A já už pak zase nevím. No, takže jsme tady na prvním ostrově, to tady musíme všechno doopravit. A máme štíty pro všechny, nějaký koupíme tady do foroty asi, aby byly. Hoši, vaše, ježišmarja, to jsem nechtěl, všechny jsem podojil. Jo, dobrá, to by bylo, ježiš, tady je peněz, tady je lidí, tyjo. Počkej, tady nejsou, ježiš, tady to není postavený, honem. Ale strana není vůbec zabezpečená. Já nemám stavaře tady. Musíme stavaře naverbovat. Tady je strašně moc lidí. Dělejte. Hoš, dělejte. To je tragédie, ale to jsem nějak neto. Oh no. To jsem nějak nevychytal. Dobrá. A je. Už se jde. Už jde. Už je večer. Už se stmívá. A já nemám ani štíty tady u těch nových, tak já nemůžu ani je zaštítovat. Dobrá, tady aspoň jedna bude postavená. Druhá bude snad taky postavená. A je, už jdou. Ale vypadá, že jdou zleva. Vypadá, že jdou zleva asi. Tyhle se nechtějí schovat za ty hradby. Kam jdou? Kam ten utíká jako? Ten utíká do pryč někam. A vy jste stavaři, ne? Ne, neví, vy jste nezaměstnaný, ježišmarja, teď já jsem blbej, tyjo. Já jsem si říkal, že to je nějaký divný. Ale proč tam ten utekl, to nevím teda. OK, dobrá. Tak rychle doleva. Šišmarja, to je zmatek. OK. Zmatek na úvod nevadí. Rychle sem. A tady to vypadá jak? Tady to vypadá, že zatím asi dobrý. Hele, tebe. Oh, dobrý. To tady je dobrý. Ale jo, ubránili jsme se nakonec, ale nebylo to dobrý. Ajajajaj, okej. Okay. Nás zmasakrovali teda, slušně. To nás stáli hodně, ale. A kde ještě, tady ještě bylo? No, tady není už. Tak, dobrá. Pojďme se zase opravit tohleto. Jezusko, te masakry tady a... No! Vlna! Oh no! Třeba masivní štíty. Potřebujeme masivně peníze. Dělejte peníze, já jsem vás vybral, co už všechny. Potřebujeme lučišníky, stavaře. Stavaři a lučišníky. Ježišmarja, tady jsme to zase proto. Když tady je zase spousta těch žebráků. Oh no, já potřebuji bankéře. On mi teďka nevyleze, ne? Dělej, vylez, naval prachy. Tak, koupíme tohle. Lučišníky. Ty žebráky. Dělejte. Tak, spousta žebráků. Já se obávám, že tady ty stěny jako nevydržejí, ty jo. Ty zdi.
Takže potřebujeme sem hodně naverbovat. A já potřebuji taky dole, ježiš, tady ještě spousta nezaměstnaných. Další dělníky. Jeden, dva. On už utíká dopryč. Další. Už to opravujete? Doprčic. Už je to tady. Oh no. To byly tři zaklíčení. Dělej, jeď ty herko pomalá. My nemáme ty štíty ani. To bude masakr. Já mám jedno střelce, jedno borce vpravo, nebo jedno rytíře. Tak. A je. Tyhle zdi nejsou vylepšený ještě ani. A do prkínka. A nemám tu berserkra. Štíty. Vlevo děj se vůle boží. Už jdou. Před. Co to je? To jsou noví. Wow. Ty vole, tady jsme se ubránili, okej. Oh my god. Bránili jsme se i vlevo, snad jo. Potřebuji peníze, dělejte. Nikdo nemá peníze. Vy máte peníze? Ale vlevo to bylo dobrý. Možná ten hlavní útok šel zprava? Jo, ten útok šel zprava, okej. Okay. Dobrý, tady to postavte, já potřebuji ty lučišníky obrat. O peníze, oni musí mají nějaký peníze určitě. Dobrá, to je škoda, že nemáme ten drahokam jeden, to mě štve. Tady zatím nemusíme asi úplně upgradeovat ještě, protože tady aspoň máme víc stěn. Který oni můžou využít. Upgrade bude důležitý vpravo. Nejvíc. Jo. Jenže nejhorší na tom je, že já teďka jako docházejí lehce peníze. Jako peníze tady jsou uskladněny nějaký. Ale není to žádný zázrak. Tak pojďte tohle z toho. Kde já mám všechny ty stavaře, tyjo? Mně přijde, že jsem jich tolik naverboval. A že jako nikde nejsou. Možná tady jsou. Možná jsou tady. Ach jo. Musíme vykácet. Musíme se rozšířit tady. Tady máme málo. Tady máme málo území. Rozhodně se musíme rozšířit. A potřebujeme
Proč jdeš doleva, jít doprava, vpravo tě potřebuju, stavaři pitomej. Kácí někdo ty stromy, nebo to tam jako se na to vykašlali? A pokácel, to dobrý. A ten další proč mi to neumožní? Umožnilo, super, dobrý. Tak pojď další. Jdeme, musíme se rozšířit, tady nemůžeme takhle mít dvě stěny, to je jako dvě stěny. Je teďka málo. Hrozně málo. Můžeme ještě upgradeovat tohle, nebo už nemůžeme, to už nemůžeme, ok. A ne, nebudem to dělat v noci teďka, radši ne. Bych tady potřeboval teda ty štíty, abych jim dodal nějaký. Ty štíty u těch třeba lučišníků a asi u těch stavařů taky jako znamenají docela, si myslím, rozdíl mezi tím, že se poměrně snadno stanou zase zpátky žebráky, že jo, že když mají štíty, tak to není tak rychlý, není to takovej, že něco vydrží prostě, no, řekněme. Tak, si musíme soustředit na tuhle stranu teďka hlavně. Mám takový pocit, že tady asi bude klid teďka potom po té vlně, takže můžeme jít zadat kácení tady. Bum. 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 To je všechno. Víc toho nepokácí, dobrá, tak honem doleva. Vylepšit nějaký ty zdi. Já nechci teďka brát už peníze z banky, to bych si rád nechal zase na zimu potom, jo. Abych tam měl něco uloženýho. Teďka budeme brát tady z té naší jediné farmy, kterou máme. Hoši, mohli byste taky opravit, vylepšit tohle z toho. Děkuju. Nějaký ty štíty by se hodily, že jo. 1, 2, 3, 4. Tak. Máte někdo nějaký peníze, tady vidím nějaký další nezaměstnaný. A je, už začíná sněžit, no. Ty vogo. Tohle to mi můžete opravit, ať je to ta nejlepší zeď. Tady budeme mít takhle dvě po sobě hnedka, což bude fajn. Tenhle, ty máš penízky, ok, dobrý. Tak to by, nebo životy. To by dávat nemusím. Tady je myslím, že dost místa pro lov. Což mi, ano, dali dost peněz. Takže dobrá. Tak jo, takže můžeme doprava zase. Dobrá. Tady jsou aspoň ty první zbřízy, palisády. Jeden nezaměstnaný. Ježišmarja, tady je obyčejná. To vylepšete. Tady je druhý nezaměstnaný, ty si nechám pro jistotu zatím asi. Tyhle se mi teďka moc verbovat nechce, pač když možná teď asi naverbuju, protože máme dost peněz a já je nemám kam dát a budu mi přepadávat, když to tady teďka takhle pozbírám. Že jo? Ještě když mi dá někdo peníze určitě, tak zase. Jasně, hoši mají taky peníze, takže ještě naverbujem tohohle jednoho, ať máme. Tamhle stavaři budou mít prachy. Jeden, dva. Jeden. A dva. Výborně. Tak, máme zase plno. Tak, a můžeme tady příště postavit zeď a vykácet dál ten zbytek. To bude super. To bude fajn. A můžeme najmout další lučišníky, já si myslím. Mně přijde, že stavím furt stavaře nebo verbuju, ale mám jich málo. Jich čím dál tím míň. Kam jim mizej? A proč jdeš doleva? Můj zůstaň vpravo, ty vole. Já tady potřebuju 4. 4 tu potřebuju. Tak. Dobrá. Tady se usídlíme. Tady je to míň chrání, tady je to nebezpečnější, protože máme jenom pouze dvě zdi. Na téhle straně. Sice tu máme dva rytíře, ale nemáme tu dva berserkry.
před. Ou, toho to úplně odrazilo. Ojojoj. Ok. To zbytečné, ale nevadí. Takže dva další stavaři asi. Ano, možná v těch shield volech je to, to masakruje. Tak, dobrá. To opravíte, to je hezký. Tady postavíme další zeď. Tady jsme rozšířený. Musíme začít hnedka brzo. Tyvo, to můžu kolik toho můžu jo, protože z druhé strany je taky, ok. Jo, tady se to spojilo hezky, dobrá. To je fajn. Tuhle zeď a tuhle zeď musíme postavit a bude to relativně v pohodě. Že by to chtělo nějaký peníze. Těch peněz moc není. Tady můžu postavit, že to... Jo, tu chajdu na ty lidičky, ok. Ne, štíty mi tam dej. Ok, pojď, běžte lovit ještě do prčic. Ještě není taková zima, ne? A hlavně stavět, běžte. Jup. Vyberu farmáře nějaký asi. No, a teď utíkají. Oni jsou všichni nasáčkovaný vlevo, ty stavaři. A teď budou utíkat zase do toho, že jo? Teď budou zase utíkat doprava. Dobrá, nějaký peníze jsme vybrali. Můžete se krbit v zimě i? Můžete, evidentně. No a tady furt pochodujou stavaři tři, tyjo. Dobrý, máme štíty nějaký, to je fajn. Čup. Ne, ono se to zase zbourá vlastně. A možná si to někdo vezme ještě, než se to zbourá. Ale to tam zůstane, to je jedno, ale... Stavte, ale dělejte už. Hele, tady jsou ty bobulky, že jo? Na to chodí kdo? Farmáři nebo? No ale tohle máme krásně vykácený, to je super. Ježiš, to je peněz. Asi nesmíme dovolit, aby nám přepadávaly peníze teďka. To už se nezbouralo. To je zajímavý, tohle se nezbouralo. Pojďte štíty. Třeba spoustu štítů tady. No a to už nestíneme vyupgradeovat teďka. To nevadí. To ubráníme nějak. Tohle se nám podaří ubránit. A farmář jde. No pozdě, hele kam. Jestli on tam vleze teďka. Jestli on tam vleze normálně a oni ho sejmou. Víš, že tam vleze. Já ne... Joj. Mě tady vadí... Já nemůžu poslat... Shield wall? Můžu, ok, dobrý. Dobře, ještě nebylo asi úplně noc. Tak. No, tuhle stěnu snad uchráníme. Ta je blbě na tom, co nestihl vyupgradeovat. A tenhle jde kam jako? Můžete mi to vysvětlit? To jsem nepochopil. On je tam jako brání. On tam jako, co to mělo znamenat? Co to mělo znamenat, ty žebráku? To jsem teda nepobral. OK. Dobrý, další štíty nějaký ještě. My tady musíme vystavět ty zdi. Až pak se můžeme podívat na... Na další stranu. Tady je skalní. 50. Tady je skalní portál, ne?
Není. OK, tady je molo. To je pěkně daleko, ale teda. To je teda pěkně daleko. Tak šup, nažerte se. A frčíme dál. Ty vole, dobře ty. Frčíme dál a hlavně musíme stavět dál. Vy tohle. A vy tohle. Tenhle stavař nemá štít. Běž si pro ten štít, ty ho nemáš. S tebou mluvím, nebo ho máš? Vypadá, že ho nemá. A stejně si pro něj nejde. Zajímavé. Dobrá, tohle by bylo tady. Ještě tady uděláme ten jeden upgrade teda. A pak musíme mazat... Nevodemkl se mi tady berserk náhodou? To bych tady potřeboval tak jako sůl už. Ne, mám tady ptákoviny samý. A, tady možná? No, hurá. To jsou konečně věci. Třeba tady berserka. Já nemám prachy. Já nemám prachy na lepší zeď. Oh no. Ježišmarja, takže tady musíme zase hlídat. Kam až oni chodí ty lučišníci jako. Tady je spousta zvěře, tyjo, ještě. Abych potřeboval doleva. A už bych se potřeboval podívat doleva. Dobrý, máme tady berserka jednoho. Ten snad pomůže. Ježíš, tady je hodně, hodně těch nezaměstnaných. Začínám se obávat, co se děje na této straně. A proč je tady tolik nezaměstnaných? Jo, o jednu zeď jsme přišli. OK, o jednu zeď jsme přišli tady. Jo, dobrá, no. A o docela dost obránců, ale. OK, musíme naverbovat lučišníky. Nemáme lučišníky vůbec. Kurně, nemáme peníze, nemáme lučišníky, nemáme nic. Ty vole, to je masakr. Si pamatuju, že ta zima nebyla tak drsná. Teď je drsnější teda. Mi přijde. Co ti dva tady žebráci jako? Běžte mazejte, tyjo. Ach jo. Jo, oni nás, okej. Tady odsaď nás. Sejmuli. Dobrá, tak to opravte. A jdeme doleva. Tam musíme teďka trošku zaúřadovat zase. A bude to chtít lučišníky, no, vlevo. A, ale já nemám peníze na ně, no. Bude to chtít sbírat ty bobule taky. Farmáři nefarmaří už, to je krize, vyberem peníze z banky ledásy, no. A jo, oni mi sejmuli i tu další zeď tamhle. Oh no. To jsou veškerý moje prachy teďka. Já nemám prachy. Oh no. Oh, jo. To je prekérní situace. To je prekérní situace. Pojďme pro bankéře, rychle. Bankéři, dělej, musíme nabrat ty
nezaměstnaný tam žebránky. Kde je bankéř? Tamhle. Bankéři na val. No, tak jo, dobrý, tak tohle uděláme, snad naverbujeme ty... A je, peníze se trošku... Dělej dál. Potřebuji víc peněz. Ale dobrý, to stačí. Ježišmarja, jestli mi to spadne, tak tě zabiju. Ubývají nám peníze. Lidi ubývají. No. Je to... Není to jednoduchý. Kde jsou ty žebráci? Je tady hodně těch keřů, tyjo, ale já je nestíhám. Já to nestíhám. Všechno obstarávat teďka. Jo, dvě stěny už mi sejmuly. Dobrá. Štíty potřebujeme nějaký. Kupte štíty a potřebujeme lučišníky. Já nemám lučišníky na téhle straně. Oh no. Berserkra tam hoďte dalšího aspoň. Stavaře, dva nový stavaře. Raz, dva. A čtyři lučišníky asi. Dobrá, no. A to je fakt špatný, no. Helejte se, pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom Two Crowns DLC Northlands. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.